nejdebilnější začátek videa, co mě napadne, splněno. Všechny vás zdraví Kytka u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme pár způsobů, jak neudělat maturitu. Dál! Dobrý den. Dobrý den, posaďte se a vyberte si první otázku. V jakém roce zemřel Napoleon Bonaparte? Jak můžete sedět v komisi u maturity, když se mě ptáte na takový primitivní a debilní otázky? Má tady někdo oheň? Máte tady někdo otvírák, nebo si to mám otevřít o stůl? Kdo byl Leonardo da Vinci? Nevím, on taky určitě neviděl, kdo jsou já, takže nevím, proč bych to měl vědět. Můžu to prosím najít na Google? Já si vás musím vyfotit, jak tam tak sedíte. Mohl bych si prosím udělat selfie, my jsme se s kamošem sázeli, kdo udělá lepší selfie u maturity. Nevím, nechám se podat. Kdybych vás chtěl uplatit, berete iCardy, ne? Ten vtip s tou těžkou otázkou, na kterou nevím odpověď, je už ohraný. Dobrý den. Co? Ještě jednou. And is usually good idea for... prosím vás, vemte si žvíkačku, táhne vám z kotla jsem. For people from... Pardon, já nevím anglicky. Tak, to je pro dnešní video všecko a my se s váma loučíme, čau.